Zdarzej tady stresky nás u dalšího dílu naší série Destrambo, kde jsem také postavil přes noc takhle tohleto druhý patro. Teď jsem ještě mám, jestli to mám vlastně dobře. 2, 3, ano, mám to dobře. Co vyroště auto minery. Tak, a ještě takhle, než hned někam vyrazíme, tak ty auto minery, já bych je chtěl. Budeme ještě to dělat takhle, že oni budou takhle jako na podstavcích, jo? Že budou takhle, abych jakoby zvětšil tu možnost toho jako kde můžou být, protože vlastně dáme, že jo, nahoru, dom a sem. Budou tři v jednom, že? Takže to by měla stačit zatím ta stěna. A to teď já nebudem, protože oni trvají dlouho, než se rozbijou, takže to je takový, to nebudu teď dělat. Takže tím se teď samozřejmě nechceme zdržovat. Nějaký action rifle, asi k ničemu trošku. A chtěl bych. Jsme tady teda v prodeji, já jsem taky vyházím nějaký peníze. Vezmu si k sobě takhle steel a opravím si to, co budu takhle moc prodat, takhle jakože asi takhle jako po třech, jo, max, si myslím. Chci mi to udělat, no, kolem toho fiberu, tam tolik fiberu, jo. Když to budeme prodat, no, když to vzal k sobě, tak ano. Že nemáme, prodáme na ferovku i tyhle ty. Přičemž vrátím tady. Tady vrátíme. Tady ne. Tady to nevrátíme, to patří sem. Hňupe. To tak. Tohle to vrátím sem, tak já myslím, že jsem tohle, půjdeme to prodat. A se jdeme do nějakého jiného POI, kde by mohly být jakoby nějaký, jako nějaký ten treasure něco, nebo víš co, prostě jako ne, prostě už se, čus, ať mi trošku se sníží data. Dám se také dolů jednu z těch pistolí. Na lepší deal. Looking for something special? Skoro něco prodávám, se ale jako něco nezajímá. Miner class book, ok. Moc toho nemá teda. A jdeme na to. Nice, měli jsme spoustu peněz a taky i nějaký pěkný expirace, že koupím třeba klidně i ten miner classbook, klidně i toho brawlera tady, tool and die set. To jako nepotřebujeme. Well, that's all you're gonna buy. I'll let you show yourself out. A ještě tohle. Nechceš, jo? Tak se naser. To je tohle, ty vole. To nechci. Tak a vybereme se nějaký POI, který vypadá jako normální POI. My jsme ještě nebyli. Zajedeme někam tamhle. Jinak, já se tady zaběhnu. Tady, jestli tady prodávají něco zajímavého, třeba tohle. Třeba ten rozbitej do hajzlu. Sugar bat. Třikrát, pěkně. A kindy po třetí. Super, a já jsem je neviděl. Working stiff nikde byl. A vůbec jako nevím, kde to bylo. Ale já to vidím, to vypadá docela malý.
Že já si vlezu, asi sem hle. Všechno nabitý. Hle ho. Okay. To je hrozně... To je hrozně debilní, ty krávo. Takhle. A pojď ven, kámo. To je hrozně debilní PY. Super na zase, jo. Hole. Ohoho. To byl jako zajímavý docela, ale nemáte poštu, si to já vezmu. Tam. Tohle. To jsou ty lítací svině, jo. Já jsem nechoď, vole, já jsem se na něj zeptal. Ale by to jako vypadá tebe, možná to nebe možná takhle málo. Hle. Aha. Hle, další. Hle, další. Tady to by takhle schovaný. Munition box. Very nice. Ale weapon bagel. Aha. Ok, tak to prvý, jo, to je ty sračky, jestli to je do prdele, to taky je do prdele. Potom, is it nice? A já se dostanu takhle, vejš. Moc pěkný. Další magazine extender, ok. A tady co, tady to... Jsi prosklený, ty vole, jako to je docela hustý. Díky pivo, to se taky vždycky hodí. Takhle dole nějaký ty lockery, tak hezky vezmeme, ještě prvně možná skočíme ještě vedle, teda. Penízky pěkně, no víš. Jsem se tě neptal. Proštěný pták, vole, se tady, kuchami tady dal vlastně jeden, druhý pěkně. Ale z tohohle, hehe, bum. Je, to jsem nechtěl. Tak jo, jsme tady ještě ten zbytek nějaký ty pivíčka pěkně.
tady je tohle. A skočíme si do známého Seven Fitu tady. Který se může stát, že samozřejmě jako nestihnu, protože to je pěkně vojebaná ta. Protože to já docela znám to PY. Ale nevím, kde to tyčí uprostřed ty debilové, že jo? A jsou tam. Teď zemřeš ty bídný červe. Tam vyskočil jak nějaký borec. Ty prostě neschoříš, jo? No, tak to jsem měl s tou staminu akorát teda. Nevadí. Jsme tady, že jo, v pohodě. Hej. Je takhle, jasně toto je tam. Sermen na barvičky už. To je třetí magazín Extender během takhle tyhle ty chvíle, tyhle. Nevím, vás tady nějak hodně, to je tady. To by kámo nechci. Jen co zkoušíš. A je, hele. A je. Pozor. Ty tady ležíš svou dobu, jo? Tak to jsem dostal jsem dobrou děhu, tak si dám tak hezký healing rovnou. Tady by stačilo. Tak je, jakoby mírně přiblížím. My se takhle jako trošku jako se nehejbou momentálně, takže jako skvělá věc ostřelování. To jako zkuši tady jako co. Uřvaná svině. Nějaký exo, tam je ta kráva. A ještě hezký mutantiček. Feráleček, no jo. Dobrá regenerace docela má. Popadlo z nich ještě něco? V podstatě vůbec nic. Tak to je teda prdele. Nic, jdeme do toho 7 fitu. Ještě teda. Co u sebe mám a je k ničemu. Tak, a my tady víme ale, že tady nás čekají někde, tady za rohem mám pocit. No, ahoj. No. Tak pojď vole. Hle. Hle. Já se vedla, ale to ne. Ty zase na uhla. Dáme si bandáže. A ten jako cipnul jak zase ten crawler jako.
že on... Kam on nabih ten debil? Tamhle je. Že tady... V nějakým hajzlu. Jsme zrovna tam na hajzlu, tady jsou... Čoklové přesně. Musím jako pomalinku. Jo, pojď. Máme bagla, další turret, nice. Máme turretu najednou, ty vole, když jsem je potřeboval, tak jsem neměl žádné, a jenom, že tady jak máku, ty vole. Kde tady nic není, tady nás nezajímá. A či, tady nejsi, jsou i tady ty hejzlové, nebo nejsou? Ne, tady plně budou ty děvky, jo. Jo. Já nevím, proč mám ten shape, protože jsem si dával ten shape. Dobré. Pořádku. Ajaj. OK, začne by tady jakoby s týpce, ještě další bagl, trošku jako silnější, neříkám jako nic, nebo spíš jako víc, že víc jakože vydrží, dáme starče, to si taky dáme, to nepotřebuji, 17 je málo, k ničemu, víš, to jsem si vlastně mohl vyhodit, že jo, taky málo, barvičky jsem říkal, že na ně už prdím, ty nepotřebuji, ty si myslím, že se ním třeba chodějí. Dobre, dáme dál. To já si vezmu, to je to. Jako nevím, jestli to stihnu, teda do... Ještě mám to 2 hodiny, jo. Je to v pohodě, ale... Je nejlepší dáme nahoře. Tamhle jsou feralové bikesy, jo. Jo, tamhle už vidíme, hele, jo, feral biker. Jeden, druhý, tam asi 6 jich tam musí tak být. To všechno. Ideální stav. Je konstrukce, jak kdyby, nevím co. Každopádně, to máme hotový.
Dáme si dolů bike. Jsem taky mohl vzít to lutkem 9, ale... Kdybych nezapomněl. Každopádně, nikam letěl čas úplně, že já se pro ní zastavím. To fuck? Aha. Dej mi to suprinko. Dobře, tak tam bylo úplný hovno. Sayonara. Kurňa se ten bagl, ty vole. To je furt. Tak, to je naše rozstavená bejska tady. O tom Enrique. Tak, co všechno máme? To hodíme pryč. Každopádně, military helma, ta je jasná, že jo. Ta byla lepší, že jo, než tady to nasní. Takže modify, jdem to tam. Co máme tady dál? To nic, že jo, ne. Tactical Assault Rifle, to je silnější. Co takhle, co tohle, ty kalhoty, to je stejný. Trošku slabší, ale tohle to vlastně je... To je pomalejší, no, to je vlastně naprosto. Nevadí, rozbalíme ještě tohle. Hoho, tak to je spousta věcí na prodej. Tak, to jsme teda dokončili. Prachu máme taky nějak hodně, takže hodíme sem prachy ještě. Teď máme hodně prachu, to znamená, že se můžeme jít nakopit do automatu, že jo? Proč by... Jo. Proč by ne? A chceme koupit. Klidně, pak šaty koupíme. Koupíme tady klidně. Ale ty úplně potřebujeme. Tady federe klidně. Jo. Tak to znamená, tady mají zrovna úplný prd. Na tuhle já taky prdím. On ti vyskoč, ty vole, a je to. Tak bychom někam měli, já se, jsme náhodou level. Nedostali, jo, dostaneme level. Dostaneme level, až tady budeme teď, teď momentálně jakože stavit, že jo. Jdeme si pivo. Co tady sníží ten, co jsem chtěl, a chtěl jsem si ještě podívat na takový repair kit. Kolik máme vůbec těch surovin? Duct tape má docela hodně, springu nic extra. Tak jenom tak šede udělat, no. Springu by musel něco rozebírat, nějaký postele a podobné věci. No ale tady máme tohle. Takže si udělám pěkně jakože takhle. No a přes noc teda tak to teda dostavíme. Nebo aspoň jako tady se tady nikde bude ta díra, že jo. To jsem asi udělal blbost s tím, čím jsem tady postavil tu kravinu. Mám však, zničíme spodní blok. Taky jsem asi nemusel vůbec tady to tady stavit možná. No, tak. Ne, taky tady dostavím na tu střechu. A pak se tam jsem pěkně nějaký schodiště, no a prostě. To by teda mohlo být možná, ještě to nevím, jestli to si jenom rozbít do dalšího dílu, ale to nějak potřebuje třeba ráno. No, takže se uvidíme u dalšího dílu, že zatím se mějte a zdar.